Cožka čeká na úplně darováno, mám vygumováno, dotávka na podpis kámo, už ani zaháhaní díly, za přepážkou vyslí víly, co si už leta neužili, rodiny chytrý byly a já už pomalu ztrácel i ty poslední zbytky síly, co vyslili, MHD úřady čeká ty skory, ta existence je někdy proti mýho byt, jeden se sem tam musí hodit do pohody. No, takový dny si vždycky uvědomit, že nemyslí kapry, tak už si to asi dám prohodit. Jo, je to tak, ne naopak. Ta banda pochybných živlů se v růvniků a v soudku je jediná oáza v tomhle poutu vesmíru, který mi často přijde jako vycucený z papíru. Ještě čas na akci, neříkáme, špekty, bíra, horky, neříkáme, ještě co můžem dát, dáme. Někdy musím plný žádra, že vždycky pír nemůže najít bratra. Brána v bráně, špek mě špeku, léta páně, 0-9, žádná změna, furt stejný jména, stejný sichty. A duše uvnitř těla, někdy sice objeví se o tom více, nějaká ta situace, kdy názoru je více. Ale to všechno uklidní se, to dobrý zůstane, a my si můžeme dál směle ničit plíce. A plíc tu káru dál, obrátit disku, do mozku si natlačíme pár dobrých beatů, která by je spolehlivá jako na tu beatu. A pár rytmů k tomu, i ráme do kolberu. No, dodejme tomu, my totiž na trhu práce nejsme zrovna příliš v lásce. Hlavní je neposrat se,